zwei, eins. Dnešním dnem byl odstartován další ročník bavorského Sparkassen MTB Cupu. Jsme ve Waldkirchenu na závodech. Samozřejmě musím vyslovit spokojenost. Tratě skoro až trošku těžší na to, že je začátek sezóny, ale úspěchy českých, jihočeských a západočeských bikerů docela velký, takže spokojenost. Samozřejmě pozvánka na příští týden do Vimperka. Ve Vimperku odstartujeme v sobotu, odpoledne výšťka, taková turistická akce trošku okolo Vimperka. A k večeru potom sprintík už v místě konání závodu na vodníku a vlastní závod jihočeského poháru, prvního závodu jihočeského poháru odstartuje prvním startem v 11 hodin v neděli, samozřejmě kategorii potěru. A pak budou následovat další kategorie, pořad stále stejný, veškeré informace na www.jcp.mtb.cz. A co k tomu dodat ještě k trati, ta trať pro dospělejší závodníky od starších žáků výše byla trošku zjednodušená, ubyly ty skalní nebo skalnaté partie z té tratě, takže trať je jednodušší a je to asi ku prospěchu věci, protože zase není to mistrovství světa, je to závody českého poháru, takže všechny zveme, přijeďte.